Dneska z a dneska z dalšího z Minecraftu a dneska lidi tady máme další pokračování z Pizza Delivering Simulatoru. Je to tak? po delší době je tu další díl, ano, trošku jsem teď na, tu, na touhletou sérii trošku zanevřel, nicméně dneska budeme pokračovat dál, dneska tady máme náš samozřejmě pizza vůz, který jsme si minule odemkli, minule jsme si na něj vydělali a dneska si budeme vydělávat na jiný úplně totálně nový auto, dneska si vyděláme úplně na takový pickup v podstatě, ještě to nebude ten monster track, na který se totálně těším, který je úplně tady tady, na ten se těším jak svin, A dneska si vyděláme na tohleto, což je v podstatě takový SUVčko, pickup, v podstatě můžete tomu tak říkat a máte to úplně totálně naplněný pizzou, což bude prostě paráda. Na to se hrozně těším, až to budeme moci dneska jezdit a jinak jsem se koukal, stojí to 16 baksů, tedy fed, fed stack o Takže v podstatě ušetříme se na to během chvilky, v podstatě dva, jo, jeden stack těch normálních baxů musíme nahromadit a můžeme si to koupit, teď to bude paráda, těším se na to. A jo, jdeme se do toho rychle dneska vrhnout, pokud chcete další díl lidi z dalšího pizza uh, delivery simulátoru nebo další díl, jestli chcete, tak napište to do komentářů, když tady bude samozřejmě 800 lajků, jako vždycky, bude to vážně paráda a bude další díl. Takže jdeme se na to pořádně vrhnout, jdeme na to, jdeme si vzít nějakou tu pizzu a jdeme ji tam odevzdat. Tak, licenc uh, licence storage, tady bychom si teda mohli nechat ty naše licence. Tu pátou tu si momentálně teda teďko nechám, protože jako přece jenom... Jako aspoň nějakou, aby, aby jsme měli u sebe, že jo, nicméně, takže co teďko potřebujeme, počkej, z Office, tam se ani nikdy v životě nebyl, ne? Mě teďko lidi tak napadá, že jsem se tady v podstatě nikdy nešel ani podívat, ty kráso. Uh, food interest, hej, já se tady fakt nikdy v životě nebyl, hej, přiškej. Se s tím můžu takhle pokecat, ty krásy, nevím, počkej, co tady, tady máme záchodky, to ani vůbec nevím. A office management, máme tady manažera. OK. Vehicle keys, můžeme tady tradovat, OK, jasný, klasika. Tady máme boxy, zdarma, paráda, paráda, to si určitě vezmu. A co tady je ten cápek, náš manažer? Uh, look those sweet vehicles outside, earn some bucks and maybe you will be able to okay. oh, tak to už máme v podstatě hotový. Uh, nevadí nevadí, my jdeme si teda vybrat nějakou pizzu, takže jakou si vezmeme? vezmeme si buď vegetariánskou, to je blízkou, Nebo bychom mohli cherry Accent, takže to je taky vegetariánská. Tak vezmeme teda vegetariánskou a jdeme do baráku číslo 13, takže rychle jdeme tam, barák číslo 13, musíme to rychle odevzdat. Musíme odevzdat zase pizzu tady to je teďko na rohu, uh, 15, 13, tady, a je, je, už nám skladla. tady to máš kámo, nice, dobře, už máme 46 uh, dolarů, takže v podstatě za chviličku už ten tak budeme mít a budeme si moct koupit prostě novou, novou káru, tak to bude paráda, těším se na to a doufám, že to bude rychlejší než tady tohleto, tohleto prdítko, ne prdítko, no, ale je to taková prostě, no, taková kára malá. Dobré, takže jo, teďko mám teda udělat zase znova, uh, tady číslo, koukám, číslo 9 barák, který má teda vegetariánskou pizzu, tady máme zase znova vegetariánskou pizzu. Já si budu muset udělat tady tohle tu osmičku, tak jo, hele, půjdeme do baráku číslo 8, vegetariánskou pizzu a jdeme na to, takže rychle sem. Barák číslo 8, rychle to tam dovezem musím to stihnout, nesmí mi to schladnout. Prostě ne. Dokonce už i medvěd tady na mě zase číhá ty kráso. To není moc dobrý. Nechci, aby mi tady. No, už, to, už to schladlo ty kráso. Ale barák číslo 8 je tady přede mnou. Jdem to odevzdat. Nazdar. OK. Máme teda už momentálně teď ten start těch baxů, takže si v podstatě můžeme jít koupit nový auto. Jdeme na to lidi, jdeme si koupit nový auto. Už se na to docela dost těším. Uh, se na to hodně závěr, Je to bude rychlejší nebo nebude. Tak počkejte, já tady teda zaparkuju někde, kde zaparkujeme? A uh, tady bychom možná mohli zaparkovat. Šup. Paráda. No. A jdeme to teda koupit, takže šup, půjdeme se. Jo, počkej, já jsem musel nejdřív tradenout ty boxy, že jo. Uh, takže dáme to sem, dostaneme dva, máme jich 16, paráda. A my chceme pickup truck za 16, nebo potom za 32 si můžeme koupit monster truck. Ten si ale budeme kupovat až příště, takže se určitě máte na to těšit. Takže jo, pickup truck, jdeme na to, pojď, pojď, pojď. Je to tam, mám nový auto! Čučte na Wow, počkej, tak lidi, počkej, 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 počkej. Tak to je daleko rychlejší. To je daleko rychlejší, ty kráso. Tak to bude fakt paráda. To si myslím, že teďko budeme rozvážet teda daleko rychlejší. takže to bude fakt super teďko. Takže se určitě máme dozvědět, já se že to bude teďko fakt hodně rychlý. Hele, tak to jdeme zkoušet. Půjdeme, půjdeme, hele, ba barák číslo 6, pepperoni pizza. Takže to je tady a je to barák číslo 6 a je to až tam na druhý straně, jak jsme tam teď tam Takže aspoň zkusíme, jestli schválně do to schladne nebo ne, jo. Schválně, jsem docela dost vědavý, jestli to stihnem nebo nestihnem. Jedině, že. Wow. Oh. Bože můj. To se ten medvěd boha. Ty krásno, já jsem to stihnul. Lidi, já jsem to skoro stihnul. Skoro stihnul. A uh, chyběl fakt malinkatý kousíček a mohli jsme to mít, mohli jsme jako mít, uh, právě jak to říct, mohli jsme mít prostě uh, víc baxů z toho, no ale tak nevadí. Tak, hele, sem pojď, co teďko objednáme, co, co uděláme, margaritu, tu mám nejradši, takže barák číslo jedna, margaritu a je to úplně totálně na rohu tady, takže toho bychom mohli dát. A to dostaneme 32 baxů, podle mě, pokud se nemýlim, hele jednička, to je tady, čus. Paráda, 30 baxů jsme získali, krása. Nicméně, lidi, napište mi do komentářů, jakou máte nejradši pizzu. Nevím, no, jestli jsem se na to v té sérii na vás, vás, na to ptal, ale mohl bych se zeptat už konečně teďko, takže pokud máte nějakou hrozně oblíbenou pizzu, tak napište mi do komentářů, jako, jaká je ta vaše oblíbená pizza. A všichni barák číslo 2, Oakland, to je tady, jasně, barák číslo 2. A abych se přiznal, tak já mám nejradši teďko poslední dobu. Mám hrozně moc rád šunkovou pizzu, prostě šunkovou pizzu a všechny jeden, dva, tady, poslední dobou fakt prostě jenom šunková pizza, hej počkej, hell is it my pizza, uh... hej odevzal jsem mu to nebo neodevzal, no takhle spíš sebral jsem pizzu nebo nesebral Možná tam čekat, ty kráso na pizzu a já mu ji nedal, jako to je docela divný, nebo mi jí sebral ten medvěd, to je hodně divný, tak jo počkej, vegetariánská pizza, jo já jsem tu pizzu asi nevzal, já se fakt negeš ty kráso lidi, napište mi do na komentářů jestli jsem tu pizzu vzal nebo ne, Má, a napište to protože já fakt teď vůbec nevím, jestli jsem jí vzal nebo ne, a mám takový dojem, že fakt ne, no hele poč, okej, okay. teď jsem se jako hobado, <laughs> <laughs> OK, lidi, máme, e máme nový delivery license a to je, že jsme employee of the month, což je v podstatě, že jsme zaměstnanec měsíce. Wow! Tak to je hodně velká paráda. Počkej, počkej, počkej. No. Delivery, no, jako ty. Hej, jako, ale mohli bychom jako ještě jako dostávat víc peněz za to, jo. Já vím, že jsem se na to minule několikrát stěžoval. Hej, co ten cápek tady na to čeká? No tam čeká na pizzu nebo co? Já vím, že jsem na to několikrát stěžoval, že prostě byste mohli dostat víc PSG, když jste jako větší ranka podobně, ale... No, nevím, co ten Gino tady? he gives you out and play the mount badges to exceptional stuff, přesně tak. Takže počkej, já to tady dám a... Tak, paráda. Počkej, možná bychom za ním mohli zajít za tím manažerem, co vy na to? Schválit, co mi řekne, hej? Uh, okay. ok. pass next já jsem už to employee of the month. Já jsem už za, zaměstnanec z měsíce boha. Tak já nevím, co dělá, hej, děkáš. Ok. Řešit to nebudem. OK, půjdeme teda do baráku 3, tentokrát teda havajská pizza. A, uh, což je teda pizza s ananasem což mi teda nějak extra jako nešmakuje, ale ok. Uh, já vám teda, jak jsem to tady povídal, mám nejradši teďko poslední dobou teda šunkovou pizzu. A pizzu margaritu. Tu mám taky hrozně moc rád, ty kráso. Fakt jako osobně tyhle ty dvě pizzy já prostě mám nejradši můj tačka si vždycky dělal srandu z toho, že když jsme byli v nějaký restauraci, nějaký pizzerce, tak já jsem vždycky si dával margaritu a vždycky prej. Ty musí znát pro všech ty možný nevědý margarity, já no, mi to chutná, <laughs> ok, ale Dčko, takže půjdeme do baráku číslo 5 a je to teda uh, vegetariánská. Ne, peperony, vegetariánskou, děkuji. Tak, jdeme tam. Jdeme to odevzdat. Takže asi tak, no napište mi fakt do komentářů, jakou máte rádi. Hele, já to tady jdu vodvzdát. Šup! Tady to máš, kámo. Uh, mám u sebe furt pizzu, nebo... Ne, nemám, nemám u sebe furt pizzu, to je divný, že jsem jí tam furt měl. Uh, kolik máme už teď těch baxů? Koukám, že už mám dva staky, takže to v podstatě značí to, že budu mít čtyři baxy. Uh, musíme si dneska vyťat minimálně, já nevím, takových osm... Až 10 bych si chtěl vydělat, protože, uh, víte, co? Uh, musíme šetřit, že jo, na. Ty je teď už všechno daleko. Musíme šetřit na ten velký Monster Track. Takže počkej, Barák číslo 11, Peperoni, jo. Uh, musíme šetřit na velký ten uh, Monster Track a jako. Já už ho chci, hej, uvidíme, jak, jak, jak bude rychlej. No, se jako na no to hodně zvědavej Hele, barák číslo 11, Šup, můžeme to odevzdat. Jak mu vždycky vyjedou ty oči, to by se top. To je prostě top, jak mu ty oči. A <laughs> ah, bože můj. Ok, už máme teda pět bucksů. Mohli bychom se to za chviličku dokonce i vyměnit, ale uvidíme. Tak, jsme tady. Tak, co to bude tentokrát? Vegetariánská, uděláme vegetariánskou. Tak jo, hele, barák číslo 11, vegetariánská. Dobře. Barák číslo 11, půjdeme první doprava. Takže paráda. Šup. Jedem. Tudy. A barák číslo. Jeden z nich jsme tady teďko byli, hej, tak co to je za, zadek ještě, že si objednal hned další vegetariánskou? WTF? <laughs> no to si to nemohl objednat najednou, hej? Je to, pár, to jsem taky říkal v prvním díle, že škoda, že tady třeba nemůžete mít jako víc těch pic jako najednou, jo? Že byste si vzali prostě třeba čtyři pici a rozvezli byste je, byste pr víc prachů, byla by to větší paráda. A barák číslo 3, který je úplně totálně vzadu, jasně, havajskou pizzu, takže to je pohoda. Takže barák číslo trojka, jo? To musím si hlavně zapamatovávat, zapamatovávat vždycky ty názvy těch, těch baráků. Známe, jak jsem vždycky zapomínal, jakýmu baráku to mám odnes, že jo? Známe to moc dobře, ty gráso. Hele, barák číslo tři. No, ona se mu dá schladila ta pizza, Ježíš Maria, to mě štve. Skoro jsme jí donesli ty krásou pekelně žhavou, jo. Už jsem zrovna právě chtěl říct, že se mi teďko s tím autem docela dost daří, že teďko vyděláváme docela prachy, jak právě to máme takhle rychlý, ale no, kdybych to řekl, tak bych řekl, že jsem se přeřekl, ale ne, to nevadí. Ok, Margaritu dáme do baráku číslo dvě, takže Margaritku, hezky, barák číslo dvojka, to bude easy jak sviň, takže tam teďko dojedeme krásně, ale hezky to zdáme, takže barák číslo dva, to je jednička, trojka, kde je barák číslo dva? Tady je barák číslo dva, nechaj to vodu ne, už se mi skladila. Oh, bože můj, to mě tak štve. Oh, bože můj, no, to nevadí, no, ale já tady teďko zajdu sem. Půjdeme si schválně vyměnit právě ty baxy. Uvidíme, kolik máme teda baxů. Mě to by to docela zajímalo. Šup, jeden stack, druhý stack, třetí stack a ještě jeden, takže máme tam dalších sedm. Ty krásno ty prachy jedou, jak, jak po másle. To je, já, já nevím, mě mi přijde, že ty prachy dneska fakt jedou, jak prostě jedou, to mám za těch 30, že jo, to je fakt paráda. Uh, půjdeme, ale barák číslo jedna peperony, to je nejvíc easy jak svin objednávka, takže barák číslo jedna. To je tady. Šup. Tady máš 30, no dej mi takhle, dej mi 30 spíš. <laughs> ne, tady máš, dej mi. Easy jak svin, dobrý, tak šup. Zase zaparkujem, Vezmeme další pizzu, teď to je pepperoni trojka, jasně, trojku vím kde je, to je easy, tam ta dvojka tam mě předtím zmátla, protože já jsem si myslel, že to nebude naproti sobě, že to jde za sebou a od mají ty baráky tady naproti sobě, tož mě nedošlo, takže to bylo pěkně, naprt, hele, rychle, trojku, bude vzít to, fíha, to bylo jen tak, tak ty krásu, jsou se like, že mi to, ta dopisa, že se schladí ty krásu, jsem fakt jsem se like, hej, jsem rád, že jsem to stihnul, <laughs> okej. Okay. Tak, teď máme mám teda dva, jo, dva staky. Jeden stak máme, což značí, že máme momentálně jako devět těch baxů. Eh. OK, je to tak to se stalo, hej. <laughs> OK, barák číslo dva, vegetariánská. Hned to bude jedna vegetariánská pizza, dovezeme to tam krásně. Právě zvlášť, když máte ten pick tak mi právě napadlo, že, jste právě, že byste mohli si právě víc těch pizz nabrat, no ale bohužel, nefunguje to tady takhle, no, takže je to velká škoda. Hele, šup, pojedem tudy. Uh, já se teďka zase vybím ty baxy. A uh, už jich budu mít 10 podle mých propočtů, ty krásot. Já, já fakt nemám dneska jak svině, jak, svýň, jak svině jedu rychlej. Šup, tradenem to tam, máme baxy. Tady máme další baxy, ty kráso, okej, okay, no hej, tak okej. Okay. Hele, tak ještě uděláme dvě pici a... Budu se snažit to udělat teda za těch 30, jo, aby jsme si teda, aby jsme měli 12 baxů, jo. Budu, budu, se snažit, jo, takže pojďme na to. Takže co nejrychleji, celé. 15 Margarita, tak to bude rych, easy jak sviň. 15 Margarita. Pojď, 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 pojď. Uh, 15, 15, tady 15, takže to je easy. Good. A ještě teda jedno. Jednu pizzu musíme dodat ještě. To bude easy, počkej, pojď Šup, zaparkuj. A jakou pizzu dáme? Dáme, hej, patnáctka, další vegetariánská, no tak to je nejvíc easy jak sviň. <laughs> dobrý no, tak to se nemusíme ani snažit, protože to, to je fakt jako dodáv, dodávka, no, dodávka pici v podstatě, uh, která je nejjednodušší, co může být. OK, tady to máš, díky za všech těch tvých 60 baxů, co jsem ti teď kotnul. No, co, co jsi mi da, teďko dal, Ne, co já jsem tobě dal? se tady přeřekl, omlouvám se. No a jdeme si to vyměnit, takže šup, jdeme sem, jdeme si to vyměnit na ty boxy, no fat o boxy, hej. Šup, paráda, máme 12, máme tady 12 staků a máme 8 bucks no 12, no 12 těch, 8 dalších penízků. No a nic lidi, já myslím, že pro dnešní video by to krásně stačilo, musím se přiznat, že tohoto auto je hrozně moc rychlý a fakt je to paráda. Tohoto je fakt para tohoto auto, se mi fakt líbí. No a my se uvidíme někdy příště u dalšího videa, zase, někdy příště u dalšího pokračování třeba z toho nebo čejně, Jde se. Zatím čus.